Nie. A. Takže, já vám přeji krásný dobrý den. Je neděle a já točím několik videí, abych to mohla nějakým způsobem potom dávat nějak v týdnu, abyste mě měli prostě moc a ještě jednou moc. A toto video je video recenze na knihu Zrcadel od spisovatele Chiroveči, nevím, nebudu mu to kazit. Je to kniha, kterou vy jste viděli na mém Instagramu asi tisíckrát, kniha, co si prožila taky svoje, protože byla velmi čitelná a velmi mnou milovaná. Je to kniha, která byla knihou jednou z knih Velkého knižního čtvrtka a vyšla, kdy byl knižní čtvrtek, to bylo myslím 16. března. A tohle, prosím vás, tohle je luxusní záležitost. Opravdu vřele doporučuji všem, kdo má rád detektivky, kdo má rád jednodušší, v tom směru jednodušší, že nejste celou dobu napnutý, jak to dopadne a kdo koho zabil, což já prostě nesnáším. Když mě prostě tlačí do nějakých emocí, které já prostě prožívat nechci, když prostě celou dobu jediný, co mě zajímá v té knize, tak kdo to sakra udělal a vyvolává to ve mně takový ty umělý emoce a umělou touhu dočíst tu knihu až do konce tak rychle, abych konečně zjistila, kdo to udělal, což jakoby způsobuje to, že přijdete o spoustu postav, přijdete o spoustu zážitků, emocí a podobně. Tohle je velmi sofistikovaná detektivka, kterou jsem mimochodem dostala od martinus.cz, odkaz budete dole pod videem, jakožto recenzní výtisk. A Lucka mi říkala, hele, je to fakt sofistikovaný, je to prostě o literatuře, což je, protože hlavní pointou celého toho příběhu je rukopis. Je rukopis, který jeden redaktor dostane od jednoho pána, který bohužel potom umře a v tom rukopisu se skrývá záhada a ten rukopis je celý záhadný a všechno, co se tam dělo, je taky záhadný a ten redaktor vlastně začíná nějak pátrat potom zaprvé, kde je druhá půlka toho rukopisu a vlastně, co se v tom doopravdovým příběhu stalo, protože je to vlastně popis situace, která se kdysi dávno stala. Je to skvělý, je to pomalou plynoucí, takže stihnete si vychutnat každou postavu, stihnete si vychutnat každé to dějství, které se tam odehrává, všimnete si nějakých maličkostí, jakožto nějaký prostě, nevím, tajný věci, které se tam prostě odehrávají a tak dále. Je to, jako kdybyste to jako odsucávali tu knihu a je to, to znělo hrozně, odsucávali tu knihu, ale prostě víte, jak to myslím, vychutnáváte si každou stránku a je to boží, je to opravdu detektivka za poslední dobou, když tomu se dá říct detektivka, tak za poslední dobou jedna z nejlepších, který já jsem četla, protože já je moc nečtu, takže si to můžu dovolit. A je to skvělý. Doporučuji, opravdu to doporučuji. A ten autor je skvělý, protože prostě tak jednoduše vám vše popisuje, tak s takovou lehkostí to čtete ten text, že až vás to jakoby fascinuje a utíká to a je to skvělý. A je to z literárního prostředí, což prostě jakožto knihomol to máte jako normální povinnost. A tímto já moc děkuju Martinusu, protože vždycky vědějí, co mě bavit bude. Lucka vždycky ví, co mě bavit bude. A je to skvělý a bylo to úplně boží. A prostě si to kupte. Prodává se to všude. Dneska jsem shodou okolností byla v Luxoru. A je mezi novinkama. Najděte ji všude, anebo si ji kupte na martinus.cz. Což bude lepší, protože tam je to vždycky lepší. Víte, jak znáte to. Já vám dík, že jste tady u toho videa byli se mnou. Dejte mi dolů do komentářů vědět, zda jste tu knihu četli, chystáte se na ní a podobní tady ty věci, ať můžeme rozvést nějakou diskuzi. Pokud mě neodebíráte, zmáčněte tlačítko odebírat, protože jsem dost příjemná osoba na to, abyste se na mě koukali a mějte krásný den. Nevím, kde to bude vydaný, takže krásný den, co momentálně teď je. Přeji vám hezký zbytek dne. Pa!